kidding. Hold up, you got me woke up. The way you roll that, sticky like okra. Just let me coach ya. Takže ahoj. Ahoj. Vítáme vás u dnešního videa. A dneska... No a dneska to bude recenze. Na Janssen produkty, které nám dal teda Janssen asi zhruba tak před měsícem. Takže jsme tak měsíc měli prostě na to je recenzovat nebo vyzkoušet a dal nám teda takový dva krémogely. Já mám víc takovej krém, Nikča má gel a no prčic, jednu kamufláž. A o těch všech produktech vám teďka řekneme a popíšeme a řekneme, kde si Janssen můžete koupit a všechno. I všechny informace budou v popisu. Takže já tady mám první krém, který jsem teda ten měsíc zkoušela já nebo recenzovala. Chápete? A tady mám tenhle dry skin krém. Ono to moc dobře nezaustřuje teďka ten foťák. Takže my vám vždycky dáme takhle jakoby sem nějakou tu část toho, kde bude ten krém takhle prostě takový záběr, kde na ten krém bude prostě ukázaný a bude tam ukázaná i ta konzistence toho krému. Já mám krém pro suchou pleť. Tenhle krém je za ten měsíc, co jsem ho opravdu používala, mi tak hezky vyhladil pleť, hladká, mně přijde, že hrozně mná a hrozně vám přijde jakoby, že ta pleť je fakt, měla jsem ji hrozně suchou a teď mi ji fakt krásně ten krém tak jakože mám ji vlhkou. Prostě úžasný krém, jakoby kdo by chtěl zkusit nějaký takovýhle krém a má suchou pleť, musím říct, že to je nejlepší krém, co jsem asi kdy měla, takže tak a já nevím kolem kolika korun se fakt asi pohybuje, takže všechno budete mít dolů v popisku a i adresu, kde si můžete teda Janssen zakoupit, takže to by byl můj krém a já jsem, protože mám suchou pleť, tak mám krém na suchou. It's not the same as when I was punched. In the old days there wasn't enough. The card games and ease with the bitter soul of blood. I was in but I won out. My mother's love is choking me. I'm sick of words that hang. Ten krém, nebo spíš takovej gel z řady Oily Skin a je to teda na masnou pleť a ten gelokrém, on má jakoby, je to prostě oba dva krémy, jsou pro texturou jsou oba dva takový gelový, no, Nikčin je víc. A jsou oba dva teda jakoby pro pubertální pleť a já jako masnou pleť jsem mívala hodně, po tom krému už je to fakt o hodně lepší a on prostě, když to dáte, tak pak jako jste takový lepkavej, to jako je takový to, ale pak jakože ráno, když se probudíte, tak máte tady tu pleť úplně hladkou a úplně takovou jemňoučkou a to se mi na tom hrozně líbí a potom se mi ta pleť i zlepšila, jako co se týče jako pupínku a takhle, tak se zlepšila a to hodně. Oba dva ty krémy jsou fakt udělali svou práci dobře, i mně se zlepšila o hodně pleť. A takže teda, jakože já jsem neměla ani tak problematickou pleť, takhle mám to. Já taky jako zase tak ne, ale Nikča měla horší a má to lepší, fakt má tu pleť mnoho já lepší. jsem měla hodně bradu a to jsem měla jako fakt hodně, jinak já jako nemám nějak problematickou pleť, ale tu bradu jsem měla špatnou. A teďka už tě doporučuju pro ty, co mají masnou pleť, nebo a i takovou smíšenou. Já nemám úplně jako jak extra masnou, mám něco mezi suchou a masnou, ale jako ten krém je fakt dobrý. Třetí produkt je tady ta kamufláž. Prostě na každý ten produkt budete mít záběr a budete mít na něj dole v infoboxu prostě informace. A to je normálně, není nějaká řada, je to normálně Janssen Makeup, jakoby jo, má to řadu. A tohle je kamufláž cream, jako to je korektor
ten korektor kryje jako blázen. Když si na něho ještě dáte třeba fixační vodu, tak normálně ten make-up vám dá klidně 12 hodin. Nebo jakoby celý, když to zafixujete. Je to takovýhle kalíšek a má to jakoby tam tu kamufláž, všechny ty svoje, co budete mít ve videu. A kdo má problém jak s mastnou, tak se suchou pletí a fakt potřebuje zakrýt ty nedokonalosti, tak kamufláž, to je fakt jako normálně svatý grál, protože fakt musím říct, že třeba se i vyrovná nějakým jakoby těm high značkám, jakoby těm vyšším značkám. Prostě fakt dokonale zakryje ty nedokonalosti, no. Fakt, já jsem s ním hrozně spokojená, první teda ze začátku, když jsme to dostali ty věci, nebo tak byl hrozně, jakoby světlej a teďka čím víc blednem, tak je to líp a líp, přizpůsobí se na tu pleť a třeba teď je pro mě úplně nejlepší, protože ta pleť je úplně tak, jak má. Takže tohle s váma fakt dá dobrých 8 hodin, musím říct, a je fakt super. Except to be alone. Be a part of the love club. Everything will glow for you. Moc děkujeme za spolupráci s Jansenem, bylo to náš takový první jakoby nabídka. Tím moc chceme poděkovat, že nám dali celkově takhle tyhle 3 produkty a Jansen si teda můžete zakoupit na Nové Přimětické 360. Takže tam určitě a jakoby obsluha je fakt úžasná a oni vám normálně i řeknou, na co se tak hodíte a co by vám mohlo padnout. Ale si můžete objednat tyto věci i přes internet, mají webové stránky www.jansenbeauty.cz. Všechno budete mít dole v popisku. A mají i Facebook, ale tam mají, myslím, že nějaký jeden nový. Dáme do popisku. Ano. Takže tímto bychom moc chtěli poděkovat Jansenu a my doufáme, že když si zakoupíte nějaký produkt, že i vám se bude líbit tolik jako nám. Takže děkujeme za sledování a